Na co se dneska těšíte nejvíc? Komu nejvíc držíte palce? Ať už je to film nebo osoba. Já v podstatě se těším nejvíc, že tu uvidím svého letitýho kamaráda Bulka Polívku, se kterým se strašně málo vidím a vždycky si máme hodně co říct. Takže já jsem přišel jenom těma filmama se tak potěšit. Plánujete teda jít v tom případě na afterparty s Bulkem Polívkou, když jste se tak dlouho neviděli? Já doufám, ale on tady asi bude možná celou rodinou. Tak jestli tady je s rodinou, tak třeba nebude tak dlouho tady.